bych chtěla ukončit tento seminář obrovským díkem. Nejenom samozřejmě Tomášovi, který jim tady pomáhá, ale vám, protože vy jste ho celý udělali, ten seminář. Chtěla bych poděkovat za to, že jste se nebáli otevřít. Za to, že jste vytvořili tady takovou báječnou energii a dovolili jste všem, včetně mě a Tomáše, aby jsme se léčili taky společně s vámi, aby jsme se všichni naladili na stejnou notu. Lidé se mě ptají, jako, proč tyto semináře dělám. A já jsem říkal, já je nedělám pouze jenom pro lidi, já je dělám i pro sebe, protože každodenní zázraky člověk prostě nevidí tak často. A já ty zázraky prostě vždycky vidím na tady těch seminářích a jsem za to strašně šťastná, že to funguje, že prostě lidi jsou báječní, že prostě lidi jsou nádherní, že ať se děje cokoliv, jo, tak lidi dokážou se podpořit, dokážou se naladit, dokážou cítit úplně stejně veškeré pocity, vcítit se do druhého člověka. A nejenom v dnešní době, která je velmi těžká, jako a všichni lidé mají strach, tak vždycky se přesvědčuju o tom, že strach živí zase strach. A když vidím lidi, kteří prostě překonávají svůj stín a klidně ho chytají jako děti, tak vím, že v tu chvíli vlastně se stávají znovu dětmi a děti jsou spontánní. Děti nepřemýšlí nad tím, co je hezké nebo ošklivé. Děti prostě konají. Teď hned. Naše přítomnost je velice důležitá. Je důležitá právě pro to, jaký budeme zítra a pozítří a za 5 let. A já zase znovu můžu jenom zopakovat to, co opakuju velmi často na těchto seminářích, ale tento seminář byl opravdu zase jiný a byl výjimečný, protože jste vaše strachy pustili hned na začátku, což se často nestává, což mi asi Tomáš jakoby odkyve, že se to děje až po nějaké době. A já jsem měla tak obrovskou radost, kterou jsem nechtěla dávat najevo. Jo, protože bychom nedošli tam, kam jsme došli teď. Vlastně, vy jste ten seminář si už udělali včera dopoledne. Jo. Že jste vlastně naraz ztratili obavy. Že naraz jste si něco dovolili, jako. Dovolili jste prostě pustit tu uzdu. A i když jste se, a i když jsme se neznali osobně, tak vlastně tady vstoupila prostě důvěra. Obrovská důvěra, za kterou vám nesmírně děkuji, protože bez té by to nešlo udělat. Chtěla bych moc poděkovat samozřejmě Daně, že nás tady pozvala, že si troufla udělat tento seminář v tomto městě, protože jak jsem říkala už na začátku, nejsem zrovna oblíbený člověk v různých ezoterických kruzích, protože nelétám moc na obláčku. A protože prostě mám ráda to, co se děje tady na zemi. Mám ráda, když prostě lidé tvoří, protože to je ta nejléčivější energie. Když lidé si hrají, jsou šťastní a začnou tvořit ze svého srdce. Když něco budete dělat ze svého srdce, nikdy v životě nemůžete nikomu ublížit. Nikdy. Můžete pomoci vždycky jenom sobě a potom můžete vždycky těm druhým. Když budete zářit tak, jak záříte, nepotřebujete říkat, haló, já jsem tady. Prostě lidi vás ucítí, lidi vás uvidí. Pokud přestanete chvilku zářit, vzpomeňte si na to, jak
jste zpívali, jak jste zněli, jak to šlo. A lidé vás uslyší, když neucítí vaši energii. Když ani tady toto nepůjde zpívat, neucítí vaši energii, zkuste se dát do pohybu. Dejte něco do pohybu. Sebe dejte do pohybu. Změňte na sobě barvy, aby to nebylo stejný, aby jsme si hráli celý život. A věřte, že ten, kdo vás má vidět, nebo ten, kdo do vašeho srdce má přijít, tak ten tam rozhodně přijde. Ale vaše srdce už nebude smutné. Už bude vždycky jiné. Protože vlastně ve chvíli, kdy člověk pozná, jak je úžasný a jak je nádherný a jak vlastně si to může dovolit být vším, tak už nikdy to nebude stejné jako doposavat. Nikdy. Už to bude vždycky jenom lepší. Za to vám chci moc poděkovat a chtěla bych vás poprosit, pokud by to šlo, já bych předala vlastně mikrofon a chtěla bych vědět, jestli jakým způsobem vlastně, nebo jak, jestli se seminář líbil nebo nelíbil, nebo jestli splnil nějaká očekávání nebo ne. Klidně i negativní věci můžete říct, pokud jste cítili něco, protože pro mě to je jako škola. Každý seminář je jiný a já si můžu na něco příště dát zase pozor. Ale z mého pohledu prostě byl úplně fantastický, protože vy jste byli fantastičtí. Neskutečně nádherní. Vždycky nechávám mluvit lidi na konci, protože mám ráda tu opravdovost a hodně lidí se mě ptá na různá reference, ať pošlu nějaký reference, co mi kdo napsal. Ale já jsem říkal, já si reference můžu napsat doma na papíře a můžu tam jenom obměnit jméno. Já mám radši, když si to lidi řeknou sami, co chtějí od toho. A hlavně spoustu lidí se bojí přijít na tento seminář, jo, protože si myslí, že neumí zpívat. Myslí si, že neumí držet rytmus. Myslí si, že ho někdo bude tady soudit na takovém semináři. Takže jestli můžu poprosit, kdyby třeba i nějaký vzkaz pro lidi, kteří se rozhodují, jestli mají přijít nebo ne, třeba by tam byl, ale hlavně by mě zajímalo to, co si třeba něco odnášíte, pokud něco. Tak já se přiznám, že nevím, co mám říct, když jsem to řekla už včera dopoledne. Strašně si mě potěšila tím, že si řekla, že jsme to vlastně utvořili už včera dopoledne, protože jak jsem šla teda až na konec, tak jsem prostě nemohla a myslím, že to je to asi, co mi to mělo nejvíc přinést, tak jsem si říkala, pro mě už to asi skončilo. Ale neskončilo a jsem za to ráda, že i dnešní den byl úplně skvělý a otevřelo se mi to zase o trochu víc všechno. A ještě bych ti chtěla něco říct, Laďko. Vůbec jsem, mě se úplně zarazila, jak ses představovala, že lidi někteří mě nemají rádi, nebo že mě soudí, že nějak vypadá, že jsem si říkala, Ježíš, ono je tak úplně úžasné, jako proč to říká, jako jo. Tak to mě strašně překvapilo, jakože úplně fakt jako super, nemůžu to vůbec jakože vyjádřit, jako jsem si říkala úplně, jo, tak to je ono, jako. To je prostě to, co jsem si, ani jsem si prostě nepředstavovala, že to bude takové, nebo co to vlastně bude, jo, nic jsem si o tobě nečetla, včera jsem se dívala na stránky až a bylo to mnohem, mnohem lepší a strašně mi to dalo hodně, hodně, hodně. Takže to všem doporučuju. A děkuju teda za všechno. Já jsem si tyto dva dny užila. Myslela jsem, že bude víc zpívání, ale ono je to vždycky tak, jak to má být, takže určitě v tom vnímání světa nebo v tom životě člověk potřebuje ty správné rady a já věřím, že aspoň některé z nich uvedu do života a
cítím, že jsem to potřebovala a se těším, až si budu poslouchat ty písničky a že začnu, že teďka vím, jak zním a že to budu ukazovat i ostatním, aby to taky věděli, že si budu zpívat. Kávy. Když jsem se přihlásila na tento seminář, tak mě to volala, neměla jsem představu, naštěstí. A kamarádka chtěla jít se mnou, ale jak zaslyšela, že ke komu, tak říká, nejdu. A přitom tě nezná, ale někde nějaký kontakt byl, ale takový jakože... A já jsem si říkala, udělám si svůj názor. No a nicméně prosila mě, ať jí napíšu aspoň SMSku, tak tam nebylo nic, co napsat, než je silné a hluboké z tvojí strany. Chce se mi brečet, protože takové bylo. Slzy. A lidi ví, že slzy. A mně se moc líbí tvůj přístup. Jo, úplně jsem s tebou naladěná. Říkáš slova, které znám a vím. A je to to, co prostě žiju, nebo aj učím se žít. Takže to úplně přesně, úplně super. Výborné příklady. Jo, krásně, úplně člověku to docvakne, úplně úžasné. Jsem dojatá a moc děkuju. Jo, slzy. A já ti v první řadě, Laťko, moc děkuju za to, že jsem tady byla, za to, co jsem prožila, za to, že jsem mohla do mikrofonu zaspívat tóny a takhle, protože to pro mě hodně znamenalo. Já jsem ta, které všichni říkali, zpíváš falešně, a já jsem se zpívala jenom potichu a doma. A teď, jak jsem občas zašla na záchod, nikdo tam nebyl, tak a úplně se těším, jak ten náš dům rozezní se bez ohledu na to, co si budou myslet. A v tobě jsem uviděla člověka, který to, co říká, žije. Nepochybuju. Jsi první člověk v mém okolí a to jsem chodila na různé semináře. Ty to žiješ, ty to jsi. A do tvých očí se dívat, tak to je... To je doma. Takže jestli jsem na tebe zírala, tak to bylo proto, že mi bylo dobře doma. A to, co si odnáším, tak doufám, že to dokážu už to neschovávat. Takhle, protože taková jsem, to jsem poznala. No, není slov na vyjádření. Na vyjádření toho, co jsme tady dokázali. A co jsme dokázali všichni. A to, co si odnesem. A... Velký dík. Velký dík všemu a všem, kteří tady s námi jsou a budou. A vnímám velikou úctu. A děkuji. Tak já bych chtěla poděkovat všem přítomným i sama sobě, že jsem tady že jsem tady dorazila, protože se nějaká ta
chřipka nebo ne chřipka, nějaká prostě nemoc se mi pokoušela, už ta jsem si říkala, tak to asi nedám, ale vidím, že jsem to dala. A mně se líbí na tobě, že opravdu seš na zemi a že nejsi ten člověk, který ulítává. Jo, když to řeknu vlastními slovy, protože já sama mám problém v dnešní době s tím, že potkávám nebo přicházeli mě lidi, kteří se vznášeli a když jsem zakašlala, tak co tě dusí a prostě jako všeho moc škodí. Takže prošla jsem teď hodně semináří a byl to pro mě tento seminář opravdu, kdy ty jsi člověk, který prostě jsi na zemi, ale umíš to krásně podat, že tady něco mezi nebem a zemí je. Jo, za to opravdu jsem vděčná, děkuju. A pak, co mě tady hlavně zaujalo, zpěv, tanec, všechno, super. Ale já strašně mám ráda a těším se, až bude druhý díl a budeme ty barvičky, protože se mi strašně líbí, když rozebíráš jednotlivého člověka, protože já se v něm taky i vidím a poznávám a je to jakoby odraz toho, co jsem třeba dělala nebo jo, dělám, takže toto je pro mě obrovské plus a zase mě to po těchto dvou dnech někde trošku dál posunulo. A ještě poslední, asi se zpátky vrátím, já jsem zpívala si trošku kdysi, jak mi tak bylo 16, 17, protože jak jsem chodila na gymnáziu, tak jsme měli profesora, který měl Ochotnické jako divadlo, jsme hráli Blotkovou operu Studni playbackem a chodila jsem i do nějakého takového toho sboru, ale pak jsem jako přestala zpívat a asi, ale potřebuji někoho, kdo by mě zase tak jako trošku na to navedl. No, prostě děkuju. Tak já bych chtěla poděkovat všem za super partu, hlavně písní. Něco jsem si načetla na tvých stránkách, takže jsem tušila, že to nebude normální seminář, ale je úžasně normálně nenormální. Jako. A já když jsem včera jela domů, tak jsem měla velký problém, protože jsem se očima musela pevně chytnout té cesty, protože mozek byl někde mimo mě posunutý. Tak jsem si říkala, ty brďo, jestli já teda jako dojedu v pohodě, tak jako fixace. Večer jsem se poctivě šprtala písničky, protože všechny jsem zapomněla. Jako by se vadí, že teda jako jsem je nepoužila, ale jsem moc, moc vděčná za to, že jsem se mohla slyšet přes mikrofon, přes ty bedny, jakoby přes tu ozvěnu, to své nitro, prostě to vyřvat ven. Nikdy jsem takovou možnost neměla, protože vždycky jsem byla jako vyučena nezlob. Buď hodná. Tak jsem ráda, že nemusím být vždycky hodná. Děkuju moc. Můžeš tě poprosit třeba tebe, Tomáši, jak jsi to viděl ze svého pohledu? No já vlastně, když dáme ty kurzy, tak se opakují určitý věci, které jsou jako fascinující svým způsobem. Za prvý taky vlastně poděkování vám všem, že jste přišli, že jste prostě obětovali čas, prostě náklady, všechno, co s tím spojený. A hlavně, že jste překonali svůj strach, což si dokážu představit, že mu to bylo jako veliký. A člověk se to vůbec neuvědomuje, dokud prostě není postavený do situace stoupnout si před mikrofon a před vlastně ze začátku cizíma lidma jako předvádět něco, co vlastně sám ví, že mu nejde nebo necítí se v tom jako komfortně. Takže za tu odvahu si myslím, že jste všichni jako hvězdy. Jedna věc a druhá věc, co se vždycky bavíme o tom, včera jsme se o tom bavili taky, je jakoby neuvěřitelný, jak strašně rychle, k velkým změnám dojde třeba během jednoho dne, když prostě jsou ty podmínky jako v pohodě. Jo. To, co v sobě, co říká Vlaďka, která si myslím, že je úžasná v tom, jak vede, prostě, že vytváří ten prostor té důvěry k tomu, abyste mohli vyjádřit to, co v sobě máte, jo. To, co chci říct, že
to, co říká vlastně Vaďka, všichni jako v sobě tu muziku mají, nebo tu schopnost skrz tu hudbu se vyjadřovat, prostě jenom v tom dnešním světě, který na nás klade obrovský nároky, prostě, který je zaměřený na výkon, na, prostě, na jako rozumový věce, není emoční jako prvopánově, že jo, prostě všechno je jako výkonový a jako studený, že jo, tak všichni to lidi to zapomínají, že jo, prostě vždycky je třeba taková věc, která na to mám spojený prostě s tím, co dělám, že jo, že člověk, když někde třeba jde hrát jako muzikant, tak vždycky během toho večera dojde k nějakým zlomovým bodu, kdy lidi, kteří jako nejsou ochotní se projevovat na hlas, třeba v hospodě nebo na svatbě, když jdou, až do okamžiku, než prostě padne 10. hodina, lidi se připojou a najednou jich je plný sál. Jo. Ale prostě to je vlastně jako ukázka toho, že už neumíme se spontánně projevovat, prostě bez toho ani bychom do sebe museli dostat něco, co nás co odbrzdí. Jo. Tu schopnost, kterou v sobě každý má. A když jsme hráli svatbu na Moravě, na pomezí Moravy, tak najednou to bylo úplně jiný. Jo. Tady jsou lidi trošku spontánnější, myslím. A tam prostě i v jednu ráno stáli prostě svadebčani, jo, jako děti, rodiče, babičky s dědečkama v jednu ráno stáli na nohou, prostě, jo, což jako to se jako na svatbách kolem Prahy tak často neděje, jo, tam jsou prostě lidi v 11 večer mrtví totálně. Jo. Všichni byli jako zpívali, bavili se tím, prostě to bylo super. Takže prostě to, jako tam ta schopnost projevovat se skrz tu muziku, jako tady třeba mi přijde, že zůstává víc. No. A tak já prostě jako beru pro mě třeba osobně, ta muzika je fakt součást mého života a jsme se o tom bavili tady před dveřma dneska, že je to nástroj, který mě pomáhá zbavovat se vnitřního přetlaku, prostě jako je to nástroj, který mi umožňuje třeba vyjadřovat nějaké věci, které se těžko vyjadřují slovama. Jo, to, co prostě se na vás dělá na všech, že když jste začali zpívat, nebylo to o tom, že jste zpíval nějaký text, že o tom to není, prostě ten text je jenom přenášeč, nějaký pomocník, který nám pomáhá přenášet tu informaci v nějakým formátu, ale ještě zpívali bez textu, jenom nějaký lálas, nebo prostě nějaký slabeky, tak to mělo obrovskou sílu všechno vždycky, jo. Jenom prostě nezapomeňte ten pocit, jo. Já pro mě třeba ten kurz jako považuji za úspěšný v okamžiku, kdy to, co jste si třeba dneska tady do sebe jako nasáli, takový ten pocit toho uvolnění, svobody, nebo já nevím, jak to nazvat, tak to nezapomeňte, prostě odvezte si to sebou, jo, zkuste si to prostě odníst prostě a nenechte to v sobě jako odplavit těma každodenníma věcma, jo, což to samozřejmě jako asi víte, o čem mluvím, jo, že si ráno vstanete, prostě zazvoní vám telefon, bude nějaký průšvih prostě a takový to příjemný, co jste nabili za ten víkend, to je pryč, kam, jak když zafoukne vítr prostě a otevřete v zemní místnost, vyhrá to a najednou tam proletí studený vítr, je to venku, je to pryč, jo. To prostě, zkuste se to prostě udržet, no. Aby prostě nenechte si to vzít, no. nechte si prostě namluvit, že zpíváte falešně, nevěřte tomu, prostě zpíváte krásně, prostě. Že zpíváte nahlas, no, to je v pořádku, prostě. No, dělejte to, no, to prostě. Všechno, co jako zlepšuje kvalitu života, je jakýkoliv nástroj, je prostě bezva. No, tohle to je jeden z nich, který je podle mě ještě navíc zadarmo, že jo, vlastně tak to nejkrásnější prostě nástroj je lidský hlas a máte ho všude sebou, kam jdete. No, já to vždycky sebou. Zpívejte, dějte si radost, dějte si život hezký, prostě no. No, takže tak. Děkuji. No. Takže ještě jednou. Vám nesmírně děkuji i za to, co jste povídali, protože mě to úplně rozplakalo. Děkuji vám, že jsme byli všichni fakt ještě jednou na té stejné lodi. Těším se, pokud tady přijedeme ještě teda na pokračování, texty, všechno, písničky se učte, zpívejte, protože tento pokračování, pokud se někomu zdálo, že to bylo hluboký a silný, tak pokračování bude hluboký a silný. Moc vám všem děkuju ještě jednou. A Danušku, tobě děkuju, že jsi nás tady pozvala. Tak díky. Wow. Určitě všichni na to běžte. Ať víte, jak budete.